Pan Odvárka je tady, tak jsme kompletní. Podíváme se na zprávy. Tohle je pěkný, ne? A k tomu je takovej komentář. Za tyhle trpajzlíky vám nic nezaplatím. To se mi zdá dobrý. Salvador Dalík, taky pěkný. A teď nám začíná, přátelé, politická kampaň, to si všimněte, to je zábava, budou volby, že jo? Takže Bára Antonová, senátorka na život a na smrt, moc pěkný. Takový dost depresivní. Tady tohle je taky dobrý pan Ovčáček a tady někdo píše, jestli už na to není trochu později, Jiří, on si čte Slabikář. Tohle taky volební kampaň. Všimněte si, jo, tady je Martin Kupka, ODS. Před chvílí jsem tankoval plnou, docela dobrý ročník, jen ten chuťový ocas. A tohle je u nádrže a tu nádrž má umístěnou takhle do pusy. Takový politický joke asi. Další, tohle je ano. Prosím vás, na kondomu. Když vám řekne ano, ano, Jiří Dufka. Pecka. Kdo si hraje, nefetuje. Jsem blond a vy to víte. Strana práv občanů, taky pěkný, mazaný. Starostové nezávislí, chybí nám sluně. Jsem vůbec nepochopil. Vůbec. Škodlivé inkluzi stop. A tady někdo píše, teď začíná mít reálné obavy o budoucnost kohokoliv. A tady ještě někdo píše, někdo z těch dvou je postižený. To je KSČM. Další. Nemáme to na salámu. Tam těm chybí sluně nebo co? Nemá. Oni už jako jsou mimo realitu nějak. Už v těch sloganech. Do kraje patří ti, kteří se z těch nahoře neposerou, říkají nezávislí Moravané. Taky paráda. A tohle je takový český dopravní značení. Na to já jsem fanda. A aby nedošlo k chybě, jsou tady ty šutry. To je pecka. Tak, to by bylo pro dnešek. Děkujeme.